Milí přátelé, doba velikonoční je pro nás vždycky dobou plnou radosti, protože příroda se probouzí, všechno kolem rozkvétá, louky se zelenají, sluníčko krásně svítí a tak nás to naplňuje takovou radostí a nadějí, že může být lépe. A tak v té době je také příhodné, když slyšíme slovo Boží z Evangelia podle Jana, kde Ježíš hovoří o sobě jako o dobrém pastýři, kde poznáváme, že jemu na nás záleží. Ježíš říká, já jsem dobrý pastýř. Dobrý pastýř položí svůj život za ovce. Ten, kdo není pastýř, kdo pracuje jen za mzdu a ovce nejsou jeho vlastní, opouští je a utíká, když vidí, že se blíží vlk. A vlk ovce trhá a rozhání. Tomu, kdo je najat za mzdu, na nich nezáleží. Já jsem dobrý pastýř, znám své ovce a oni znají mne. Tak jako mě zná otec a já znám otce. A svůj život dávám za ovce. Tento text nám zní jistě velice krásně. Zní tak poeticky a je jistě příhodný pro toto období. Ale řekněme si upřímně, kdo z nás kdy naposledy viděl opravdového pastýře? Zdá se mi, že pastýřské povolání je nám velmi vzdálené. Já sám si pamatuju, že už je to hezkých pár let, kdy jsem naposledy viděl pastýře ovcí někde na horách, když jsme procházeli různými kopečky a loukami. Pastýř je pro nás vzdáleným povoláním. My dnes spíš známe farmáře. Jaký je farmář? Jaký je dobrý farmář, který chová ovce? Dobrý farmář je ten, který má z ovcí více vlny, který má z ovcí více masa, který má z ovcí pro sebe více užitku. Takový je náš pohled dnes na toho, který chová ovce. Nejenom, že obraz pastýře je nám vzdálený, ale také obraz pastýře je pro nás pokřivený. Ježíš říká, já jsem dobrý pastýř. A tím nemyslí, já jsem dobrý farmář. On říká, já jsem dobrý pastýř. On je ten, který má zájem o život ovcí. On, jak se píše ve 23. žalmu, je ten, který dopřává mi odpočívat na travnatých nivách. Vodí mne na klidná místa u vod, naživu mě udržuje. Stezkou spravedlnosti mě vede pro své jméno. Ano, Ježíš je ten dobrý pastýř, který usiluje o dobro ne pro sebe, ale pro ovce. Přináší nám novou mentalitu. Mentalita vlka je mentalita uchvatitele. Žít na úkor druhých. Mentalitu, kterou nám přináší Ježíš, je mentalita lásky. Žít pro druhé. Můžeme si udělat jenom takovou malinkou zkoušku. Uvědomte si teď, v této chvíli, z čeho jste v poslední době měli radost. Bylo to z toho, že jsem něco získal, něco dostal, něco se mi podařilo, a nebo to bylo z toho, že jsem udělal radost druhému, že jsem někoho obdaroval, že jsem někomu řekl dobré slovo, nebo že jsem někoho přijal. Máme mentalitu vlka, uchvatitele, a nebo mentalitu, kterou nám nese Ježíš, dobrý pastýř. Mentalitu lásky. Ten, kdo uchvacuje
zůstává sám. Ten, kdo nese druhým lásku, tak se kolem něho shromažďují další a společně se setkávají s Ježíšem. A tak vytvářejí to stádo, které Ježíš vodí na pastviny, kde si můžeme odpočinout, na pastviny, které jsou travnaté a klidná místa u vod, která mě udržují naživu. Ježíš je ten, který dává život. A kdo žije láskou, tak lásku také zakouší. A to je to, co potřebujeme k životu. Láska je nejdůležitější potřebou lidského života.